Piatý týždeň zimnej prípravy zakončili futbalisti MŠK Žilina dvomi sobotnými zápasmi s druholigovými celkami spoza rieky Moravy. O 11. hodine sa kombinované družstvo žilinského Bčka, doplnené o niektorých hráčov akadémie a A družstva, stretlo s futbalistami Třinca, ktorí zimujú na 13. mieste 16-členného českého druholigového peletónu. Vzhledem k tomu, že se nacházíme ve spodní části tabulky, takže určite co nejdříve se vyvarovat boji o záchranu a potom samozřejmě skončit co nejvýš v tabulce. Posilou Třinca v naplnění těchto cílů by mal být i v Žilině stále populární Benjamin Vomáčka. Tak vždycky, když sem přijdete a na tribuně vás zdraví lidi a tady jsou super lidi, já jsem tady měl, jak jste říkal, výborný zázemí, do dneška tady žiju vlastně, takže já už Žilina po Liberci je můj druhý domov, nebo respektive my už to bereme tak, že máme dva domovy, Liberec a Žilinu, takže já tady hraju doma de facto. Domáci dali prvý gól už v prvej minúte alebo z offsajdu a tak neplatil. Regulérny gól prišiel až v 35. minúte, kedy Jasenovský nastrelil ruku hostujúceho obrancu a kapitán domácich Tomáš Hučko pokutový kop bezpečne premenil. 4 minúty pred koncom prvého dejstva strelili gól i hostia, ale bol opäť z offsajdu, takže stav 1-0 sa nemenil. V 56. minúte nechali žilinskí obrancovia v pokutovom území voľného ex-žilinčana René Dediča a ten vyrovnal na 1-1. V 64. minúte sa po prihrávke Petra Jasenovského presadil Peter Ľubčo a domáci išli opäť do vedenia. Prišla však 68. minúta a v nej sa po zmetkoch 16. domácich presadil prekrásnym falšom hostujúci Petr Kučera. Víťazný gól v 76. minúte zápasu zariadila moldavská posila Žiliny Andrej Ciofu. Hostia už na tento gól nedokázali odpovedať. To je pre nás dôležité, aby sme videli všetkých chlapcov aj z akadémie, aj chalanov, čo pracujú v B-mužstve. A navyše trošku zdravotný stav nám nedovolovali úplne v tej najsilnejšej zostave. Takže sme to využili tento zápas na to, aby sme videli chalanov v ťažkom zápase s druholigovým kvalitným súperom. Kombinované družstvo MŠK Žilina porazilo v sobotu hráčov FK Fotbal Třinec 3-2 po polčase 1-0. Poprali jsme se s tím dobře, soupeř velmi kvalitní, rychlí hráči, rychlá práce s míčem. Myslím si, že kluci viděli, v čem ještě se musí zlepšovat, takže určitě příprava velmi dobrá a já jsem spokojený. Spokojný byl i Benjamin Vomáčka. No, myslím si, že ten fotbal se trošku změnil, jde to do rychlosti, jde to do kombinace, my se tam o to taky snažíme v Třinci. Sice jsme s tím začali trošku později, než tady v Žilině a možná, že to v nějakých úsecích bylo znát, ale myslím si, že celkově jak na šance, tak i na způsob hry to bylo takový vyrovnaný, že spíš by tomu asi slušela remíza. Tam byly nějaký sporný verdikty, ale to o tom nejde v přípravě. Myslím si, že to byl takový vyrovnaný zápas, pěkný pro diváky asi. Hodně gólů padlo, že spokojenost.